Thule Urban Glide 4-Wheel je čtyřkolovou verzí známého terénního kočárku Thule Urban Glide 3, se kterým i sdílí většinu součástí. Hlavním rozdílem je počet kol. 4-Wheel má kola 4, což usnadňuje použití kočárku v běžných situacích. Přední otočná a uzamykatelná nafukovací kola mají průměr 10 palců, zadní jsou, stejně jak u tříkolové verze, 16-palcová. S kočárkem se tedy rozhodně nemusíte bát ani skutečně náročného terénu, oproti tříkolové verzi akorát není určený na běh a sport. Sedadlo je průměrně prostorné a polohovatelné, přičemž dvě polohy nabízí i opěrka nohou. V bocích sedadla najdete dvě síťované kapsy, do kterých si dítě může odložit třeba menší hračku nebo svačinu. Střížka je nastavitelná s možností odvětrávání a taky s náhledovým okénkem. Kočárek je celkově poněkud větší, tudíž bude spíše vyhovovat vyšším rodičům, nicméně kloubová rukojeť umožňuje výšce určité přizpůsobení. Pokrytá je příjemným pěnovým gripem a v jejím středě se nachází ruční brzda s dávkovatelným účinkem, kterou oceníte zejména při jízdě z kopce a nechybí ani bezpečnostní poutko na zápěstí. Standardní brzda u zadních kol je kolébkového typu, tudíž šetrná k vaší obuvi. Ve spodní části kočárku najdete krytý a voděodolný nákupní košík s malou kapsou na zip vepředu. Kočárek můžete za pomoci otočného mechanismu pod opěrkou nohou snadno složit a po složení ho táhnout za sebou. Chybí mu ale funkce samostatného stání. Daní za jeho bytelnost a terénní jízdní vlastnosti jsou poněkud větší rozměry kočárku po jeho složení. Modrý koník e-shop. Spříjemňujeme vám těhotenstvo a materstvo.